Tak jo, ahoj. Já doufám, že nebudu mimo kameru. Já vás tady hezky vítám. Já jsem docela dlouhou cestu z Brna. Trošku jsem se držel na jedni, že se vás vrátil do Stíly. A jmenuji se Marek Gach, jsem ředitelem firmy Kurzor. Firmu vlastníme už 8 let. Zabýváme se různýma věcma. Od WordPressu, přes nějaké projekty pro startupy, dokonce se dostali k nějakým startupům do Silicon Valley. Pomáhali jsme třeba některým bankám a na různých zajímavých projektech. WordPress dělám já sám okrajově, ale zajímám se o to vlastně o technologie jako třeba Roots.io, nějaké pluginy, bezpečnost právě WordPressu. Mám potom následně další kluky, kteří konkrétně potom zkoušejí různé věci, jsou potom specialisti vlastně na pluginy, jsou schopni dělat stylování, jsou schopni dělat nastavení těch pluginů, jsou schopni potom ty stránky dostat od toho samotného návrhu přes nastylování, nějaké analýzy, nastavení pluginů až k tomu, že ho nakonec spustí. Stránka GetHuru je strašně zajímavá, protože dostali jsme se k ní vlastně před rokem a čtvrt. Bylo to tak, že přes našeho partnera z Británie přišel požadavek, že chtějí vytvořit web na WordPressu, respektive, jak to vždycky bývá, chtějí něco okopírovat, tak jsme řekli OK, okopírujeme jednu stránku, trošku ji upravíme. Ta story je zajímavá v tom, že víceméně se jim tak dařilo, že měli nakonec nějakých 25 lidí a v té Británii potom se to nelíbilo jejich konkurentovi, který nakonec si radši řekl, že je, jak se to říká, no, udělal akvizici, jo? Takže vlastně si je koupil a pak veškeré věci přesměroval na svoje stránky. Taková věc občas, která se jako stává docela často u úspěšných projektů. No, celý to vlastně o tom, že tohle je takový krásný příběh. No a já vám chci ukázat tu realitu, jak to všechno jako vznikalo. Víceméně, že to může být krásný příběh, ale byla to strašná sranda. Jo, jako dostat to vlastně z toho návrhu až do té fáze, kdy opravdu se to rozjelo a fungovalo to tak, jak ten klient to víceméně chtěl mít. Na počátku bylo zadání. To zadání bylo strašně sranduvní. Já jsem řekl partnerovi, pošli mi zadání. Mně přišel Excel. Jo, v tom Excelu bylo asi 15 otázek s nějakým nastíněním odpovědi, s tím, že bychom na to měli nějak odpovědět. Odpovědět ve smyslu toho, že do 2 dní budou chtít nějakou nabídku, kolik to asi plus minus bude stát. Já jsem řekl, OK, je to docela nejasný, mám tady nějakou stránku, která funguje, chtějí to nějak kopírovat, říkám si OK, nějak to zkusím nacenit. Poslal jsem nabídku, on říká, ale to je moc. Říkám, OK. Jako je to zajímavý, bude to kluky bavit, možná jako na to nevydělám tak moc, dal jsem nějakou slevu, dali jsme nějakou cenu, říká si, OK, jo, pojďme do toho a udělejme to. A na počátku to nebylo getguru.com, na počátku to bylo divw.coc.uk, což já nejde na tu doménu přišli, ale byla to docela jakoby legrace, protože i co týká Google optimalizace, co týká dalších věcí, byl to docela problém. Jo? Takže my jsme v průběhu potom toho vývoje zjistili, že to už není Divida byl, ale je to GetHuru. Takže my jsme museli procházet celý kód a veškeré místa, abychom vlastně ve všech šablonách e-mailů, ve všech nastaveních, SEO věcech přepsali to, že už to není Divida byl, ale že to je GetHuru. Jo? Je to fakt sranda, protože asi na dvou místě na tom zůstalo. A fakt blbě se to hledá. Jo? Dost blbě. Tady jsou nějaké věci, jestli na to vidíte, ale já jsem, jelikož ten projekt už je prodaný, jo? Tak já jsem naprosto přesně skopíroval komunikaci s klientem, kde my na počátku jsme nějaký wireframey. My se vždycky u toho ptáme ve finále jako základní otázka je ta, jaký jsou cíle toho webu a jak jsou návštěvníci. A klient tak vlastně odpověděl, že to chtějí mít čistý design, že aby se to dobře manažovalo, jo, to si myslím, že chce každý vždycky. No, měli konkurenta, stránku Glide. Já se pak dostanu k tomu, co hru dělá. Jo? A teď vám ukážu zadání, co vlastně klient chtěl. A že chtěl vlastně to stejné jako víceméně ten jejich klient Glide, takže ho kopírovat. Ale chtějí vlastně působit na ty mladé lidi tak, že se k ním chovají jako k dospělým lidem, jo? Takže trošku to pozvedou na jako vyšší úroveň ty celé stránky. A pro ně nejdůležitější právě to, aby to pochopitelné, aby to bylo čisté, aby to mohli docela dobře spravovat.
a hlavně to, aby ten hlavní call to action, což je docela dlouhý sign-up proces, byl jednoduchý a pochopitelný pro ty jejich zákazníky. Co my si definujeme, a to se nezdá moc často, že by klient tohle sám moc neřekl. Jo, oni měli vlastně nějaký marketingový tým, měli nějaký UX specialisty, kteří nám a jim s tím pomáhali, takže měli jasno v tom, jaká je cílová skupina uživatelů. Protože pokud já mám celou skupinu uživatelů, jsem schopný říct si, hele, jo, nemůže to být moc fancy, jo, protože trošku jako serióznější ten web, jo, nebo tam obrázky a lajky a insta a podobné věci, ale musím dostat do nějaké rozumné formy toho, abych zacílil na tu a skupinu, kterou oslovuju. Takže byli tady studenti, jo, tady vlastně od nějakých 18 až 24 let, jo, kteří bydlí v nějakém pronátém ubytování, pak to byli nějaké mladí zaměstnaní lidi, no a potom taková ta mladší generace středního věku, dejme tomu, jo, 31 až 40 let. No a tak jsem zeptal, ptali by se na ty cíle, jo, a jako jeden z těch cílů je naprosto jasný, jo, chtějí přidávat zákazníky, jo, ty návštěvníky, a chtějí, aby tam byl ten, byla ta konverze, jo, aby ti lidi se tam přihlásili, jo, oni se měli prachy, provize a jejich zákazníci byli spokojení. No a pro ně bylo důležité vlastně to, aby jo, že vlastně aby byli schopni, já jsem to vlastně četl, to je strašně dlouhý, jo, to je přesně skopírovaný, jak to psal ten klient. A vlastně říkal to, že oni musí být schopni ty stránky editovat nějak rozumně, tak aby dokázali přizpůsobit té konkrétní cílové skupině. Takže ve finále tady se potom ještě ptali na různé věci, co týká UX, jo, co týká firemní identity, jo, kde z toho pořád vyplývalo to, aby ta stránka byla jednoduchá, aby plnila svůj účel. Takže my jsme se dostali do fáze s klientem, kde jsme se shodli na tom, že chceme něco takového, chceme auto. Jo. Říkáme si jednoduchá věc, dobrý UX. No, ve finále jako ta story byla taková, že klient přes, že chce něco takového, jako, jo. Jo, že to celý prostě to je Homerovo auto. A nevím, jestli to viděli v Simpsonech, je to strašná sranda, protože Homer víceméně byl majitel automobilky a požádali Homera, aby navrhl auto. Homer víceméně navrhl auto, jo. Ty byl úplně super a skvělý. Víceméně ale bylo to auto, který jako nikdo jiný než Homer nepoužil. A takže my jsme byli v situaci, ve které jsme se pokusili dostat do fáze, ve které bude to podle představ toho zadavatele, ale v finále to nebude jakoby až jakoby přímo pro něj, jo, ale i pro ty lidi. Jo, tak já jsem splnil vlastně to spojení těch obou světů, že se to bude líbit jak na zadavateli, tak víceméně těm potenciálním návštěvníkům. No a tady já to ukážu úplně od počátku. Jo, nejlepší na tom to, že ten projekt už je víceméně prodaný, tak já vám ukážu, můžu ukázat ty wireframy, pokud to tady někde nepůjde otevřít. Jo, já už to nepůjde, to zkusím zmenšit. Jo, nějak to půjde asi z části vidět, no. Co je cílem stránky? Cílem stránky je to, a že v Británii je hodně lidí, jelikož jsou docela drahé nájmy, tak hodně lidí řeší klasické spolubydlení. Tím pádem studenti, ti mladí lidi, případně mladí pracující lidi se spolu dohodnou, je jich třeba v tom bytě 4, 5, 6, a nějakým způsobem tam spolubydlí a největší problém, co potom je, jsou, aspoň v Británii, jsou energie. Jo, ti lidi se vlastně přihlásí víceméně na to, že mají tam elektřinu, vodu, plyn, televizi, internet, tyhle ty služby. A je docela velký problém rozdělovat náklady. Jednoduchým základním cílem stránky GetGuru je to, že umožní těm spolubydlícím lidem se přihlásit, založit něco, čemu oni říkají direct debit, což je vlastně v České republice něco ve smyslu inkasa. A každý měsíc se jim strhne v podstatě adekvátní část těch záloh na služby. Takže nemusí nikdo platit prostě strašně moc velký prachy, protože ty služby jsou opravdu hodně drahé. Takže nemusí jeden člověk platit takový brutální prachy a pak to každý měsíc zúčtovávat. Ale víceméně se jim to rozdělí na poměrné části a nemusí se o nic starat.
tím, že tam je takovýto množství lidí, tak jsou schopni mít i nějaký rozumný slevy. A Gerhorn se postará o zbytek. Jo? To, že ty smlouvy jsou v pohodě, to, že ostatní věci jsou v pořádku. Tohle víceméně je i to, co dělal jejich konkurent Glide. Troufám si říct, že ty věci jsou trošku lepší. Je tady základní stránka, jo, na které je vlastně napsáno, jaké služby nabízejí. Jo, pak je tady víceméně ten hlavní call to action, zadejte své směrovací číslo, což popíšu potom, jak to fungovalo dál. Popis klasické věci, proč my, a na koho cílíme a podobně, co vůbec děláme. A následně byla hodně zajímavá sekce blog, ve kterém mi psali jako docela hodně článků. Oni byli hodně aktivní na Twitteru, na Facebooku, na Instagramu, valili tam strašně moc článků, jo, několik moc jo, týdně a podobně, tak, aby vlastně řekli tady prostě, máme nějaké fotky z nějaký party studentů někde v Newcastle a podobně. Jo, takový tam věci byly, případně sdíleli nějaké odkazy pro studenty a podobně. Pak následně tam byl popis nějakých služeb, byl tam nějaké často kladné otázky a to, co je nejzásadnější, tak víceméně a ten největší sranda je ten základní flow té, my tomu říkáme sign up, jo, té registrace, který na počátku byl strašně jednoduchý. Jo, ukážu, že prostě to strašně zkomplikoval, jo, následně. Jednoduchá věc, já přijdu, zadám ten zip code a ukážu to na pozadí, jo, protože v Británii to funguje tak, že zip code odpovídá nějaké oblasti a ten konkrétní zip code odpovídá většinou nějakému malému bloku, jo, to je většinou třeba 15, 20 bloků, 20 jednotek, jo, 20 baráků. Jo, takže podle toho zip code jde docela jednoduše zjistit, ano, je to tenhle blok. Jo? A jsou služby, jsou API služby, které potom dokážu říct si, hele, a víceméně tady na tomhle zip code jsou tyhle konkrétní adresy. Takže pak vezme a řekne, OK, je to moje adresa, jo, dám dál. Vyberu si, když si začít spolu bydlet, jo, dám to nějakou adresu, jo, třeba co nejrychleji za 15 dní, případně v nějakým konkrétním datu. To, co je nejdůležitější, je počet těch spolubydlících, což tady třeba konkrétně byl zásadní problém v tom, že moc lidí nechápalo, co znamená dva. Jo, protože nějaký člověk to registruje, a ono se nevědělo, nebylo to jasné, jestli když já tam dám dva, jestli to znamená jako já a další dva lidi, případně já a jeden člověk. Jo, to se hodně blbě potom designovalo, aby ti lidi to pochopili a nezadávali vlastně o jednoho člověka víc třeba, nebo jednoho člověka míň, protože pak nám nesedí na konci toho procesu absolutně ceny. Jo, my se je podělili a pak to bylo úplně špatný. Jo, nefungovalo to. A to stejný potom na předchozím slajdu bylo strašně krásný, že to vybralo konkrétní adresu. Ale stalo se nám, že více mě některé adresy v databázi, i když to by měla databázu psát všechno, tak tady tam nebyly. Jo, takže nakonec jsme se zjistili vlastně postupem času, jo, tím agilním vlastně průchodem toho tam a zpátky, že máme nutnost třeba zadat manuální zadávání adres, jo, který nám se potom ve finále udělal nepořádně v jiných věcech, jo, takže proto všechno se tak jako nabalovalo samo na sebe, jo, ale to se zjistilo právě v praxi, jo, to se vždycky zjistí v praxi, jo, tohle nejde nikdy navrhnout na poprvé dobře, jo, v tomhle tomu dosahu. Pak jsem si tady vybral, jaké služby chci, jestli chci elektřinu, chci plyn, vodu, internet. To se tady naklikal, mě to nabídlo víceméně, jaké tam jsou možnosti. Já jsem se ztratil. Tady jsem elektřinu, jo. Tady mě to nabídlo nějaký providery. Já jsem si je vybral, mě to nahoře vypočítalo tu cenu. Ještě je docela sranda, že v Británii a všude jinde, taková možná, jako, možná to víte, jo, ale oni veškeré věci jako třeba výplaty, veškeré věci jako platby za bydlení a podobně nemají měsíčně, ale mají týdně. Jo, taková jako docela sranda. Jo, takže ta cena víceméně tady v tomhle je cena týdně. Jo, na jednoho člověka, jo, na jednoho spolubydlícího a následně vlastně na celé to spolubydlení. Takže v finále se to jako by naklikalo. My jsme měli krásně na administraci na to, že tam u každého tarifu se nakliká fixní cena za jistých podmínek. A to je všechno. Ukážu, jak se to potom následně strašně zkomplikovalo. Jo? A my jsme ty informace na počátku vůbec neměli. Co bylo na tom tedy lepší?
Já si tady jako ten zákazník vyberu, naklikám, dostanu se vlastně dále. Oni pak umožnili to, že některé ty tarify potřebují nějaký security question, jo, takže jméno matky za svobodná a další věci. A u některých těch tarifů právě je ještě potřeba souhlasit s obecnými obchodními podmínkami. Pak jsem zadal strašně moc různých věcí o sobě, strašně moc různých věcí o vlastníkovi baráku, jako jeho číslo, jestli jsem viděl nějaký odpočty vlastně pro jinou elektřiny, to jsem taky tady zadal, jo. Pak jsem pozval další lidi, což jsme takhle, my jsme navrhli takhle, jo, to byla strašná sranda, my jsme navrhli takhle, jsme si řekli OK, člověk si vybere na počátku prostě 4 lidi, zadá e-maily 4 lidí, tím se pošle vlastně pozvánka, jo, kde budou nějaký link na zaplacení, to je všechno. Jenomže přišla realita. Jo, realita přišla a zjistilo se, že ten člověk, který to registruje, nemusí znát veškerý e-maily těch lidí. Jo, takže jsme si řekli, jako super, zrada, jo, protože my jsme finálně počítali, že takhle bude. Jo. My jsme nepočítali s tím, že bude potřeba nějaký link, který jde třeba poslat e-mailem, jo, tady si zadej svůj e-mail, jo, tady pozvím našeho člověka, jo, který ho neznám. Jo, tohle se nám takhle začalo komplikovat. Ale finálně to, co jsem udělal, tak pak jsem se dostal sem, nějaká rekapitulace, a dostal jsem se na nějakou platební bránu, kde jsem já odsouhlasil svůj vlastní, svoje vlastní inkaso. A těm konkrétním dalším lidem přišel e-mail s tím, že tam je link na to, aby si oni vyřešili tu svoji platbu. Takže tady potom je to přesměrovalo, jo, na tu platební bránu. No, jsem se dostal sem. Ve finále to bylo krásný a úžasný, jo, na papíře. No, pak já si vždycky chodím přes e-maily a občas jako vytáhnu nějaký perly. Tohle bylo grafika. S těmi wireframy, občas se dělat grafika. Já říkám grafikovi, hele kámo, jako... Říkal jsi jako 3 až 4 dny, už je to jako 2 týdny od té doby, co jsi říkal 3 až 4 dny. Jak to tam vypadá, jo, grafik mi na to říkal pamětnou větu. Řekl víceméně jako, že jako na to můžu spěchat, ale že to není dobrý, protože narychlo se kvalita dělat nedá, to teďka je ta perla, jo, minimálně neznám nikoho, kdo by se to pokoušel, jo, jako by to přišlo jako docela dobrá hláška, jo. A že to platí i pro kterýkoliv jiný proces ve webtvorbě, jo, takže já chápu, že grafik potřebuje svoji chvilku, potřebuje víkendu se to někde jako nakreslit v pohodě, ale protože jsme nestihli termín, je to docela úsměvný a e-mail, který můžete dostat. Nakonec to tak dodal, jo? 2 až 3 dny práce mu trvaly asi skoro měsíc, jo? Protože pak se to ještě samozřejmě může uklidit, měl různé připomínky a podobně. Takže to byla docela sranda. Tady ta grafika jenom zvědět. Já to zkusím popsat. A tady víceméně nějaká patička, jo? Tady na levé straně byly konkrétní kroky. Je tam strašně moc, vidět ty wireframy, je tam asi 8 kroků různých, jo. Ten proces sám o sobě byl strašně zdlouhavý. A tady je ten hlavní první krok, kde já zadávám to svoje PSČ, na základě kterého potom se dostane na ten krok další, kde má nabídku všech adres, které na tom PSČ jsou. A tady je potom už to, že mi to předvyplňuje tu adresu, já jsem tam měl přes tu adresu, je tam to PSČ, je tam číslo popisné a další informace, které bychom byli schopni zjistit. A víc je tady nějaká ukázka právě to, co bylo ve wireframech. A to se můžete potom podívat na gateguru.com, aby se vlastně popsalo, co dělají, jaké nabízí ty energie s tím, že tam šlo prokliknout na to, podívat se na ty nabídky těch tarifů, které nabízejí. Něco o nich, o cílových skupinách, samozřejmě reference o tom, jak jsou úžasně skvělý. To aby se sdělalo na titulní stránce a veškeré informace. Jak jsem postupoval dál? Máme slečnu, která pomáhá s WordPressem a ta dělá tu iniciální část. Ta dělá to, že předtím, než je vyfinalizovaná grafika, přijde a nadefinuje na posty, nadefinuje k ním šablony, nastaví nějaké věci jako třeba pluginy, no, nějaký super cache, věci k bezpečnosti, nějaké další doporučení, nastaví třeba pluginy, které potřebuje, třeba
Advanced Custom Fields, které jsme používali na nějaké další věci, jako tam nějaké ty testimoniály, ty doporučení, byly tam nějaké informace o energiích a podobně, tak aby ti zákazníci, ten administrátor si to mohl sám rozumně a inteligentně editovat. Takže my jsme potom od nich dostali víceméně něco takového, že tady je ta stránka na stagingu, tady se edituje, tady máte tu šablonu k tomu boostu. Jsme potom přišli, bylo jich asi těch stránek asi 10 různých, možná 11, vzali si tu grafiku, nastylovali to, otestovali, zoptimalizovali obrázky, vzali jsme veškerých těch asi 5 různých tabletů a mobilů a další věci, co máme v kanclu, abychom to vyzkoušeli, jak to funguje, abychom to vyoptimalizovali, co nejvíc to jde. A největší strana, co byla, tak zákazník viděl nějaký video, tak jsme tam použili nějaký video, který jsme museli přenést do formátu WebML, protože bylo strašně velký. Jo, s tím WebML nám to potom víceméně celkem v tom formátu rozumně fungovalo, bylo to docela rychlý. Na mobilních zařízeních jsme to dali pryč, vůbec jsme to nedávali. Byl tam samozřejmě obrázek. No, zip code jsem nastínil, ten zip code vždycky se zpřesňuje, jo, z nějakého kraje, na okresy, na nějaké bloky, až vlastně na konkrétní nějakou ulici, jo, nějakou strašně malou oblast. My jsme používali API službu, která tahá data z britské pošty, která dokázala vytáhnout veškeré ty adresy na daném tom zip codu. Dobré je to, že ostatní služby také používali, takže když jsme tam adresu našli, tak tím pádem jsme mohli používat i v jiných API, které jsme používali. Jo, to byl ten základ. Mohli jsme použít Google, tam by to moc nefungovalo, tam to občas nedělo. Pak jsme vytvořili nějaký vlastní plugin, ve kterém oni jsme byli schopni editovat typy těch energií, editovat si tarify, zadávat si informace k ním, obchodní podmínky a další věci. A největší sranda na tom byla ta, že potom jim to všechno každý den a každý týden přišlo ve velkým CSVčku. Já jsem říkal, uděláme něco inteligentnějšího, my teďka pošleme, uděláme administraci, ne, nechceme, my se zvyklí dělat Excel. Jo, taková sranda jako v Británii, se svým státečným dělat Excelem. Tady jsme potom editovali naši věci tarify, naši tarify těm energiím, 5 minut. Ano. Děkuji. A podmínky k ním. Pak přibývaly další věci. Jo? To byl tak jednoduchý proces, pak se začali zjišťovat, co nefunguje, co to má být. Jo? Skončilo to tak, že zjistili OK, některé firmy, které nabízí energie, potřebují tzv. E-sign. To znamená, že já si objednám tu službu, pak se mi zobrazí smlouva, já si smlouvu elektronicky prostě myčku podepíšu, jo, prstíkem to projedu, udělám na svůj podpis, tohle v Británii ve Spojených státech naprosto funguje jako klasická smlouva. Takže jsme použili plugin pro e-sign. Tam to potom fungovalo tak, že ve finále jsme vzali plugin, nadefinovali ty smlouvy, byly tam nějaké placeholdery typu jméno, příjmení, adresa, další informace, ty se doplnily, přidal se k tomu ten e-sign, takže ten podpis, a takhle krásně vygenerovaný PDF potom po zaplacení přišlo té konkrétní osobě, takže měla veškeré smlouvy, veškeré podklady už přímo po dokončení té operace na svým mailu. Takže cíl splněn, jo, maximální automatizace, všechno prostě od počátku ke konci, mám hotový, o nic se nemusím starat, zařídím i všechno. A tak vůbec nevidět. Jo, a tady více se objevily takový polička maličky, do kterých já jsem škrábal ten podpis. Ono je hloupé to, že ten podpis, nevím proč, ale musel být pro každý ten kontrakt, který potřeboval ten podpis, tak víceméně ho potřeboval separátně. No, ale to se dalo řešit bez problémů. No, a pak se stala ta klasická věc, mě to takhle vždycky krásně popsal. Jo. Stala se klasická věc, že někdy ten člověk, který registruje, tak neznal e-maily všech lidí. Takže jsme dodělávali věci navíc, a to znamená to, že jsem pošlal e-mail nějakou stránku, na který já jsem byl schopný potom zadat ty další chybějící lidi. A zásadní věc bylo to, že ti lidi nevěděli, kdo zaplatil. Jo? Takže my jsme měli možnost vlastně vypíst těch e-mailů s tím, který z nich zaplatili a kteří ještě na to nereagovali. Tak aspoň ten člověk, který to objednával, viděl, jaký je stav. Jo? To tam předtím vůbec nebylo. Jo? To jsme nějak nedomysleli trošku. Pak byly další věci, dělali jsme administraci, aby tam bylo porovnání s
konkurencí, aby se zjistilo, ano, konkurence má tolik a tolik dražší, jo. Oni to zadávali do administrace přímo nějaké čísla, bylo to celkem zajímavé. Importování tréninkových tarifů, byla taky sranda, jsme importovali hodně dlouhý CSVčko, asi nějaký 10 mega adres, jaký tam jsou rychlosti internetu a podobně. S tím se potom operovali v rámci toho celého procesu. A pak se stávala sranda, protože ti lidi jim to nedokončovali, ten proces. Jo, tam bylo strašně lidí odešlo, jo, bylo to moc dlouhý na ně. Jo. A my jsme naše API měli takový, že jsme ukládali ty informace až v době, kdy se to úspěšně dokončilo. Respektive předtím, než se odešlo na platbu. Jo. Mezi tím lidi odešli, my jsme absolutně nevěděli, co se děje, nevěděli, kdo tam je, a oni neměli e-mail, neměli nic. Jo. Udělali jsme jednoduché řešení, poslali jsme e-mail a telefon aspoň do rollbaru, abychom věděli, že je někdo zalogovaný, a my jsme potom obvolávali. A pak jsme zadali to, že je možný potom posílat ta data v naší databáze, i když to ještě není dokončený ten sign-up. Takže my jsme aspoň informace o tom, co si aspoň vybrali, za jaké ceny, my jim zavolali prostě a dokončili to s nima po telefonu. To je ta šílenost potom. Oni přišli, a to jenom ukážu, přeskočím to jenom čas, ale dostal se do fáze, kdy jsme si mysleli, OK, pro elektřinu a plyn jsou jednoduché podmínky typu fixní cena. Zatím se do fáze, že Británie jsou nějaký tady regiony. Každý region má vlastně jiné ceny. Jo? My jsme nevěděli, v jakých regionech ta adresa je. Takže jsme použili speciální službu, speciální API, které mapovalo právě ty adresy na regiony. My jsme věděli, prostě, jaké regiony tam jsou. A mohli jsme do té administrace zadat nějaké fakt konkrétní informace o té konkrétní ceně pro ten daný region, pro ten daný tarif. Pak se tady ještě šíleně zesložitěvalo, že tam byly různý typy měřáků a podobně. Takže byla strašně šílená administrace, strašně šíleně moc cen, tak aby to fungovalo správně. A by byl aspoň nějaký rozumný odhad. My jsme pak zmapovali v podstatě pomocí toho API tu adresu na ten region. A byla to fakt šílená, to tady nebudu vyzvět, ale byla to fakt šílená databáze, kde já jsem schopný, protože lidi, oni potřebovali číslo měřáku. Oni potřebovali vědět, tady je číslo měřáku na elektřinu a na plyn s tímto číslem a oni to za ně zaregistrovali. Takže lidi prostě nedokázali jim to poslat, jo, protože nemohli najít, jo, poslali to zkomoleně, překlepy, další věci. Když se napojil na databázi, kde byla databáze všech čísel sériových měřáků elektřiny a plynu v Británii. Veškeré API jsou šíleně složitý a šíleně drahý. Jo. Za jedno volání 3 koruny, 5 korun a podobně. Jo, to jako byla fakt šílenost. My jsme schopni mít číslo měřáku, jo, tam to nějak rozhodnout. Různý parametry tady, šílenosti, vzorečky, kde potom jednoduchý proces se rozvětlil něco takového. Jo. A jednoduchá věc se rozvětlila do něčeho takového, kde se dala nějak jeznou a ty různé kombinace nějak nastavili potom tu konkrétní cenu. S tím, že my jsme byli schopni odhadnout nějak tu cenu, jaká asi bude za ty energie, případně pro ty zkušenější, oni si tu cenu zadali ručně. Jo, řekli, tolik máme za měsíc, nebo za kvartál, nebo za rok, oni si počítali a takhle použili. Pak jsme integrovali platební bránu, jsem zjistil, že lidi odchází, tak jsme integrovali platební bránu přímo naše stránky. Takže strašná peripetie, strašné kontroly vlastně od toho poskytovatele, museli jsme vlastně strašně moc věcí, jak tam vůbec měli mít, i přesto, že to API bylo velice jednoduché. A i přesto, že ty vlastně validace a všechno nebylo vůbec složité. Pak jsme přijeli nějaké další věci. Tady třeba jakoby ze zákona potřebuji dát jakoby nějaký informace, takzvaný tarif labels. Takže byli schopni, museli definovat pro každý tarif a každý region informace. Jo? Takže tam vznikalo strašně moc kombinací. Musím si vlastně definovat nějaký master templatey a dědit z toho postromu, jo? A dělat fakt šílenosti, tak aby oni byli schopni pro daný tarif a daný region nadefinovat nějaké věci typu délka kontraktu, kdy ho můžou vypovědět a podobně. A už končím. Zajímavá věc, ta se nezrealizovala. Já myslím, že všichni z vás vždycky navrhli občas něco, co se nezrealizovalo. Myslím, že to bylo celkem zajímavý. Tady konkrétně, že chtěli vlastně to sdílet po různých kanálech, Facebook, SMSky, nějaký Viber, WhatsApp tam byl, jo, aby byl schopný vlastně to poslat těm svým spolubydlícím přímo ten link, jo, aby to bylo víc interaktivní, víc sociální. Pak jsem přidával nějaké další věci, aby to zlepšili, jako nějaké často kladné otázky, tady třeba jakoby kontakt na ně, když mě víc něčím rady, případně, aby byli schopni přecházet na různé kroky i dozadu, to jsme tam třeba nezamýšleli, abych byl schopný dostat na krok předchozí, který jsem už vyplnil a opravil ho třeba. Případně
aby mi zavolali později, to znamená se uložit ty informace, oni mi zavolali potom později, aby to se mnou dokončili, jo, protože třeba nemám čas. Jo, a tady byla věc, to je fakt jen nastíním, a to je to, že byl nový design, kde oni udělali krásný design toho před rokem a něco. Kdo věděl o chatbotech, že nikdo nic neslyšel. Jo, oni přišli z Británie prostě s tím, vy použijeme chatbota, to je krásná věc, použijeme chatbota, chatbot se bude ptát na to, jo, na kdo to chceš, kolik lidí, jo, tenhle tarif, jo, nabízím tě ještě tohle, bude tě stát tolik a tolik, jo, jako krásný design, jo, před rokem a něco. Dávno předtím, než to vymyslela AXA, jo, a podobně. Já jsem si řekl jako super, ale jako k čemu to je, prostě nějaký chatbot, jo. Teďka bych řekl něco jiného, teďka bych řekl úplně super nápad, jo, protože teďka aktuálně by to bylo hodně aktuální téma, teda to dělat. Takže mysleli kompletně nový wireframey, aby tam byl chatbot, aby ten chatbot byl krásný, prostě třeba na mobilních zařízeních. Jo, ale to byla už vlastně věc, které zpracovali UX oddělení a tohle už se víceméně nikdy nedotáhlo a už nikdy nedotáhne. To byla krásná, jo, vůbec věc na mobilu, jo, myslím, že by to fungovalo docela hezky, jo. A pak se stalo to, že na konci minulého roku mi oznámili, že koupili jich největší konkurent v Británii a tím pádem odcházejí z biznisu. Myslím si, že ten asi 3/4 roku, a co si to nechali udělat za pár korun, měli vlastně 25 lidí v jedné době, měli asi, to byly stovky těch lidí, jo. Nebyly to tisíce, ale byly to stovky lidí, kteří si vlastně každý měsíčně ty služby vlastně od nich odebírali. Tam byly docela zajímavý provize, jo, takže já si myslím, že na to, kolik to stálo, tak mnohonásobně více na tom vydělali, jo. A vidím to, že byl to zajímavý exit, jo? Víceméně udělali dobrou službu, pak se jich konkurence zašla bát, jo? Přišli a řekli, my si vás koupíme, spojíme nás dohromady, jo? A takhle končí tato story. Obě dvůru. Dobře, trošku, že? Já vás teďka držu před obědem, že? V Čechách je trošku jiná legislativa a to je jako, prostě jako největší problém. No, vyřešit ty legislativní věci k tomu, co jsem se jako bavil, by bylo dost problematické a hlavně otevřená data v Česku, jako ty API a podobně, jich zase tak moc není, ale jsou rozšířena. Jo? Takže třeba ve finále ti poskytovatelé nemají API, jo? Nejsou tady API třeba nějaký měřiče, nejsou tady API pořádně na ty adresy, jo? Na další věci. Takže já si myslím, že jo, vy nezískáte jakoby prodaný region od Česu vlastně ceny, jo? A podobně. Asi by to šlo, aby to hodně práce vlastně importováním a udržováním té databáze. Jo? Ale jako už je, uvažoval jsem o tom, no? To je zajímavý. Asi. Za pár korun bylo něco kolem 100 000 korun českých. Počítám jako ten iniciální projekt. Jo? No. Pak se to rozšířovalo samozřejmě. Jo? Pak to byly už nějaký, dejme tomu, jako nějaký 100-200% navíc. Jo? Protože to se jako hodně rozšířovalo. Ale kdybych to viděl na počátku, tak by to jako docela slušně víc přirazilo. A odpověď na ten čas byly to asi s tím zdržováním grafiky a další věci asi 3-4 měsíce. Pak se to rozšiřovalo našeho půl roku, kde se přidávaly jednotlivé věci, které prostě člověk vidí fakt jenom v praxi, jo? Že něco přesně nefungovalo, ale funguje správně. Všechno? Tak, děkuji moc.